Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 689. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. A tohle je krásná silnice. Takhle, kdybych měl na první dobrou říct, kam mi tohle sedí, tak řeknu okolí Kroměříže. Řekněme někde v téhleté oblasti. Je tady Uhulína třeba. Možná je to stará 55, než byla nahrazená D55. Tak co? Jak moc jsem se sekl? Většinou, když takhle řeknu nějaký odhad, tak je to hodně daleko. Když tam není tolik. Daskabát. A já vím, kde je Daskabát. Daskabát je na Olomoucku. Není to teda D55, musíme se posunout, protože já jsem říkal, že budeme někde tady u Hulína. Daskabát je někde v téhleté oblasti. Řekněme mezi Velkou Bystřicí a Lipníkem. Daskabát. Protože tady jsou, myslím, dálniční policajti, pokud si pamatuju dobře, v Daskabátu. Už si to pamatuju blbě. Já myslím, že... Ne, jsou na Kocourovci. Kocourovec je kousek. Jo, už mi to začíná docvakávat. Každopádně. Potřebuju určit, kde přesně my jsme teď. Protože Daskabát to je jedna dlouhá silnice. Ale tak aspoň to Olomoucko jsem trefil, řekněme. Olomoucký kraj. Ale tady bude kaplička, to bude dobrý. Svatý a Nepomucký, asi jo, Daskabát, okres Olomouc. Tak pojďme dál, obec, tak tohle nepřečtu, ani při nejlepší snaze. Jako nevypadá to úplně malý. Stopka. Samozřejmě žádná metropole to není, ale Trubějov Náchod. Tak, zdravím Lukáše. On bude vědět proč. Náchod 2 kilometry. Trubějov, ten je tady. Možná bychom mohli být v Kramolné. Bude to tady takhle vypadat? Docela jo. Výborně. Kramolna, okres Náchod. Tak, pojďme dál. Bernard. To zavání Vysočinou, protože Bernard je z Humpolce. Teď se ukáže další ostuda, když nebudu znát název té obce. Dechtáře, tak ty znám. Naštěstí teda. Dechtáře jsou tady mezi Humpolcem a Pelhřimovem. U 34. A tady. Tak se vrátíme zpátky k Rybníčku. To by asi sedělo. Tak. Dechtáře, okres Pelhřimov. Dobrý. Ale zase tak velká ostuda to nebyla.
Já mám dokonce pocit, že dechtáře jsem už někdy tady v Kdeto sakra měl a tehdy mi asi nadělali potíže, jestli si pamatuju dobře, ale to už se mi trošku motá. Kšeli? Kšeli. Vítává sobec Kšeli. Projíždíme stavbou, to už jsem si stihl všimnout. Já jsem si vybral určitě tu nejhorší cestu z Kšel, nebo ze Kšel. Ale tamhle se rýsuje už nějaká stavba, jako kdyby tam opravovali střechu. Mytice? Vytice? To je jedno, já mytice ani vytice neznám. Dobré pole hřiby chotýš. To je fakt jedno lepší než druhý. Nightclub? Milovice? No vidíte, někdy vám i noční klub může pomoct. Milovice. Ty jsou tady. Jsou Mirovice, Mirotice a Milovice ne. Já jsem věděl, že dvě obce s podobným názvem jsou tady blízko sebe. Oni jsou to Mirovice a Mirotice. A já přeju Milovice. A Milovice... Ale Milovice jsou známí. Ale nevím, kde jsou. Tady dáváme stopkou přednost. No, fakt, že jo. Že tohle je hlavní. Není tohle... Přemýšlím, jestli tohle je Pardubický nebo Královéhradecký kraj. Myslím si, že Královéhradecký. Ale kde jsou Milovice? To se fakt přiznám, že nevím. No dobře. Kostel. Fajn. Lipany. Bitva u Lipan? Možná. Ale ani tak mi to nepomůže. Opouštíme hřiby a já mám pocit, že nás čeká dost dlouhé kolo ještě. Zatím to odsýpalo krásně. Teď se to zaseklo. Ale je tady rovina.
Hele, hele. Tyjo, tenhle ten. To je jak u Českého Brodu. To by byl v tom případě Středočeský kraj, ale. Vytice. Kšely. Hřiby. Tak, a my se napojíme na dvanáctku. Takže budu si pamatovat, že tenhle ten znak patří Středočeskému kraji. Tyhle ty, já nevím, jestli to jsou vysílače nebo něco takového. Ale to je, myslím, nejvyšší stavba v České republice. Právě u Českého Brodu. A jsme tu. Výborně. Kšely, okres Kolín. Tak. Poslední kolo. Moravičany. Litovel, Doubravice, Loštice. Tak. Jednoduchý, Loštice jsou tady. 3 kilometry do Loštic. A my jsme v Moravičanech tady. Na Litovel rovně, Doubravice rovně, my budeme na týhle křižovatce, přijíždíme odsud. Před náma bude alej. Jo, to sedí. Tak, to bylo rychlý. Moravičany, okres Šumperk. Vyhodnotit hru, máme to za sebou za nějakých 12 minut. Přiznám se, u toho čtvrtého kola tam už jsem fakt ztrácel naději na to, že to bude rychlé, ale nakonec ty stožáry hodně pomohly. Já vám moc děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru, protože mu tím pomůžete dostat se k ostatním novým divákům, kteří to třeba neznají, protože když dáte videu palec nahoru, tak řeknete YouTube, tohle video se mi líbí a stojí za to, aby ho doporučil i ostatním. Takže pomůžete v podstatě šířit to video dál. No a zároveň řeknete YouTube, chci, abys mi tahle videa doporučoval častěji. Takže tím, že dáte videu palec nahoru, pomáháte nejen sobě, ale i mně. Ještě jednou díky moc a samozřejmě pokud byste se chtěli přihlásit k odběru, tak taky budu rád, získáte tím možnost dostávat upozornění na nově nahraná videa. No a zítra v 8 hodin večer se na vás budu těšit opět u dalšího videa. Mějte se hezky.